První balíček, vylosujeme balíček od Adria Olomouc. Tak máme tady prvního vítěze, je to Libuše Bačková. Tady zopakuj jméno. máme první vítěz balíčku od Adria, je to Libuše Bačková. Dáme do balíčku. Prohrabej to. Druhý vítěz bude druhý balíček od Adria, vyhrává Zdeňka Halašková, která se u nás dozvěděla na Facebooku. Takže tady máme druhého vítěze. Třetí vítěz budou balíčky Rental Caravan. Můžete se těšit na výborné víno. A máme tady Jana Reková, která se u nás dozvěděla na videu. Další balíček máme od Rental Caravan. Takže losuju a bude to Kamila Gabrhelíková, která se od nás dozvěděla o naší předváděcí akci taky na Facebooku nebo Instagramu. A máme tady poslední balíček. A to bude vítěz, bude Jana Kocábová, která se od nás taky dozvěděla na Facebooku. Nikdo tu není? Takže asi vypadá, že tady nikdo z těch vylosovaných není. Takže vylosovaným gratulujeme. Obešleme všechny přes e-mail, aby si vyzvedli teda balíček. A máme tady teda soutěž ještě o víkendový o 3 noci zdarma pro ty, kteří udělali výpůjčku tady zrovna na místě. Máme tady dva zákazníky, tak tady holčičky, kteří udělali výpůjčku. A losuje nám tady slečna, která vylosovala. Vítězem se stává pan Jaroslav Ungerman. Takže panu Jaroslavi Ungermanovi gratulujeme k výhře soutěž o 3 noci zdarma, kdy si může vlastně vybrat kterýkoliv z vozů a vlastně stráví 3 dny noci v obytném voze na podzim ve výpůjčce.